konečně se do toho můžeme pustit. Tak jo. Čau ty lidi, tady Jakub Destro a vítám vás u nového videa a dnešní video bude úplně nová série a bude to z GTA 5, kterou mám tady a dostal jsem ji na Vánoce, už je to několik měsíců, už je to nějaký 4 měsíce, co ji tady prostě mám doma a co jsem ji akorát zkoušel na starým počítači a nemohl jsem ji bohužel s váma natáčet ani streamovat, protože jsem na to neměl dostatečně výkonný počítač. Nicméně dnes už by mělo být všechno v pořádku, všechno by mělo šlapat, jak by mělo, takže se pustíme do úplně našeho prvního dílu z GTA 5, kde se podíváme na story mod, kde bych chtěl vydávat právě díly tady z tohoto story modu, takže já na něj klikám a vrháme se přímo do hry, než se nám to načte a jsem z toho fakt nadšenej, takže doufám, že se vám to bude líbit. A jestli ano, tak tam určitě hoďte ten like, ať mi dáte vědět, jestli chcete třeba i další videa. Tak jo, GTA Story Mode se mi zapíná a my se uvidíme přímo tam. OK, už na to začíná. Ludendor, co si před 9 lety. Okay. Okay, už mám hrát. Večkem mění kameru, jasný. Dobrou bombu mu dal. Ok, máme teďka mířit na ty hosty, aby zašli dozadu. Tak, paráda. Já jsem to hrál strašně dávno tady toto a viděl jsem to strašně dávno, takže se vůbec nepamatuju. Ok. Máme zavolat. Tak, jdem volat. Detonate. Jo, jasný. Vykádáme někde nějakou banku nejspíš. Ok, tak už máme jít. Tady ale můžou být někde policajti určitě. Tady? Jo, semka máme jít. Collect cash. Tak jdem pro ně. $2000. OK, tak už je tam 179 000. To už je trošku víc než předtím. Tak jdeme. To je Trevor určitě, to je Trevor tady ten. Aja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 j
Levej out. OK, tak už se mi to přehodilo. Nějak mi to tady nešlo chvilku. Normálně ho sejmem. OK, dobrý. Nevím, proč mi to nešlo přehodit, ale už se přehodil na Trevora. Paráda, tak můžeme pokračovat. Teďka už teda hrajeme za Trevora. Levej shift na to, aby jsme běželi rychleji, jasný. Musím si to trošku zopakovat, strašně dlouho jsem to nehrál. Kvěčkem se hajdujem. Jsem hrál jenom párkrát na onlineu a story mode jako vůbec, krom tady asi tohodle. OK. To byli policajti. Tak a teď je budeme muset asi zlikvidovat. OK, tak pojď. To asi není dobrý, že musím riskovat. Trevor už sundal masku. To je někde týpek. Tady další. Wow, tady jich je na té minikopě. Dobrý. Ještě tam vzadu někde jsou další dva. Prý mám zase přepnout. Jo, jasně, už to chápu. Už chápu to přepínání víc než předtím. Dobrý, teďka jsme je zničili, paráda. Pojď, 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 máme 5 hvězdiček, jo? OK. Let's go, get to the car.
Máme jít do nějakého auta, a nevím do kterého vůbec, jo, to je ještě někde dole, ok, na mapě. Pojď, tady. Oni jim dávají celkem beze mě, kde je ten poslední? Za autem, tak mám ho. Ajajaj, tady dojíždějí auta. Mám přebitý nebo přebitý? Dobrý. Ať netrpím Trevora. Tak, jsou dole, na minimapě už zmizli. Tak, jdem do auta, OK. Doufám, že to není přeřvaný ta hudba, ten začátek, když tak to zlepšíme do dalších videí, ale mělo by to být snad v pohodě. Tady ještě nějaký další typek s nama, toho neznám vůbec. Budem řídit teďka? Mám pocit, že budem teďka řídit. Ještě další to řídí, musel jsem řídit Trevor. Wow. Kámo. Jo, takže budeme řídit my, protože... A nebo taky ne. Ty krás! Jo, teď řídím já, zabili nám řidiče, už jsme jenom ve třech. Tak jede. Dobrý. U nás nějak extra nešli. Pojď, musíme to stihnout před tím vlakem. Se nepovedlo. Ale já už jsem to potom neovládal, jak tam byla ta animace. Ditch the car, all right? We can go this way to the chopper. No, hey, stick to the plan. What? Stick to the fucking plan. Come on. Máme se prej držet plánu. Trevor chtěl dělat asi něco jiného. Vlak zastavil kvůli tomu. A tady někdo je. The fucking bed. Someone must have fucking talked. Brad's gonna be fine. We gotta get the fuck out of here. Come on, Jesus. T, you gotta get out of here. Máme vestu, ne? No. God, I'm not gonna be fucking gonna bleed out. No. Okay, ty bohra za Trevora asi. Jo, tady mám podrtí tolik policajtů jako. Come on! Přišel furt další a další. Přebí. OK. Okay. Michael was not always a good husband, not always a good citizen. He did not die a hero's death, but he was a man. Our Lord was crucified with two thieves. To je ten typek, co nás střelil. A asi tam jako umírá, jako asi tam pohřbívají nás jako Michaela. Tak se kouknu na svůj pohřeb, přitom tady budu stát, OK. But we know that you will show mercy to our friend. GTA 5. Yes. Těším se na to úplně mega. Konečně to budu moct hrát úplně pořádně všechno tam. A teď budem kde jako? Your son, James. He's a good kid.
He's a good kid? A good kid. Why? Does he help the fucking poor? No. He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game. If that's our standard for goodness, no wonder this country's screwed. And what about you? What about me? Hey. I don't have the advantages that kid has. By the time I was his age, I'd already been in prison twice. I robbed banks. I ran whores. I smuggled dope. And you consider them achievements? These were the opportunities I had. At least I took them. And where did these opportunities get you, Michael? They got me right fucking here. The end of the road. With a big house and a useless kid, and I'm stuck talking to you because no one else gives a shit. Oh, I'm living a dream, baby. And that dream is fucked. It is fucking fucked. Let it all out. I think I just did. Oh. Well, I think that's all we have time for. No, it would be the same time next week? I guess. Oh. I gotta tell you, I ain't too sure this shit is working for me. Well, a sense of overriding futility is a vital part of the process. Embrace it. Whatever you say, Doc. Ve zkratce tam bylo klasika. Stay buried it under the sand, fool. Another great Lamar Davis production. Fuck you. Hey, excuse me, homie. Can you tell me where Berto Beach House is? No, homie, I cannot. Man, won't you come on? Fuck. Actually, yeah. It's that house right there with the yellow stairs. Yeah. Good looking out, homie. Appreciate it. Man, get your stupid ass on. Damn. Why don't you ask him if he knows the fucking owner? Or better yet, do some skywriting that reads there's a couple of niggas here about to boost some cars in case somebody didn't realize. See, what you don't realize is we ain't boosting. This shit is legit business. Legit? Oh yeah, I forgot, huh? 401ks, tax returns and all? Yeah, right. You the one all pumped up on doing this lick, nigga. I'm getting my money in the hood. I'm straight, fool. I'm cool. You cool? Cool what? Slinging dope and throwing up gang signs? Yeah, right. Whatever, homie. Yeah, homie, this the spin knot right here. Okay. Boy, Simeon wasn't bullshit. Man, get your ass in here. Bring your ass, fool. Tak mám takový pocit, že přestáváme hrát za Michaela. Come on. Come on. Jenom ve zkratce, než tam dojdu, tak Michael byl u nějakého toho psychologa asi. Možná tam potom pouzapnul titulky, tak vám když tak zapomněl příště. A on se tam mluvili o synovi a co z toho má, prostě ve zkratce jako jak vykrádal ty banky a takový, asi nic extra důležitýho, ale hustá animace, dobrý začátek. A celkově to jede jenom na 30 fps, když je ten příběh, jinak to jede na 60. Zajímavý, potom to když tak budu muset nějak vymyslet. Já se mě ptá jako jaký chci, jo? OK, tak já půjdu do červenýho tady. Nějaká Audi na to druhý vypadá. Červený. Damn, this motherfucker got robo roof and everything, nigga. He should have paid the nizzo. Man, you gotta grind to keep tak, that mama, shit. Check out that on us. Hell yeah, I wanna see what it do. Hey, hit me on the speakerphone, long. Oh, it's like that? For sure, homie. Tak, mama, follow what Lamara.
Ty kráso, pěkně. Kdo nám volá? Jsem nečekal, že se točí takhle rychle doprava. Tak jo, jedem za ním. The Simeon ain't about to dock my pay again. Homie, man, if you need some bread, I can hook you up with JB's tow truck. It ain't got glamour, but it's some money to be made. So him and Tanya can smoke crack in peace? Homie, I'm good. Já jsem to nechtěl nabourat. Já jsem si četl tu levou stranu zrovna. Takže když dám caps lock, tak by se mělo využívat Franklinovu tu schopnost jízdu v autě. A já do toho bouchnul, takže doufám, že nám to pak nebude nějak extra vadit. You wanna get whips like this, you gotta stay on your grid nine. Nigga ain't too simple. I'm over nickels and dimes. Woo! I stick to repos, dawg. Teď se budu snažit, když to vůbec nenabourat, jo? On to holdinku trošku naboural teďka. Let's show the... Movie people how we do. Ty vole, tady nějací mimozemšťani. Se nepovedlo, někoho jsem tam sejmul. Sorry, kámo. Nikdo nás jako... Hej lidi, vůbec se mi nedaří jet teďka, vůbec. A já řídím úplně špatně, ale to se zlepší, to se zlepší. Je to hrozně rychlý to auto. A divný, že nás nehoní policajti ani něco, nebo tak? You ain't even testing me. Whatever, homie. We hang on the left. Alright. Hey, open up, homie, give me some room. You want room? Go lose some weight with your fat ass. Oh my god, tak dobrý. Jedem. Oh shit! To je lepší, to je dost lepší tu schopnost používat. Tam se vybouhají oni, paráda. Přiháně se zatočím tady. We go left, ok. To jsem trošku přetočil přes tu schopnost. Kámo, Lamare, ty jezdíš uličkama, čověče. Oh. Dobrý, pohoda. Co s tím Lama... No, mám to trošku nabouraný, no. Trošku jsem to ťuknul. Dog, I ain't too sure that joke works, dog. Oh shit, the one time. Ajajaj. Cool, we got the paperwork. Teďka už to asi nebudem sami, teďka už tady nebudem sami. Explain that shit my ass. Prej nás budíš nějakým delishoku. Oh. Musíme zhodit policajty. Máme dvě hvězdičky. Já půjdu třeba tady. Vyhnem, tak, parádička. Musíme zdrhnout policajtu, možná blikají hvězdy. Máme nepapír, vidím vpravo, teďka můžeme zdrhat tu dma. Pojďte, musíme to pořádně rozjet. Nice, to bylo dobrý. Lejte rychle jako svině. Oh my god. Tak, paráda. Hej, to je drsný. Juj. Tak, dobrý. Oh, dobrý, zvládáme. Tak teďka už jsem to ale rozbil. Teď už jsem to nevychytal. Tak teď pojedeme mezi váma. Teď jsme měli každou chvilkou snad ty policajty ztratit. Teďka naproti jedným jedem, takže budeme muset to vzít tady doleva. Tak už můžeme. Tak, paráda. Já jsem nechtěl dávat mapu.
Chtěl jsem zrušit tu schopnost. U nás to stejně vede tady nebo tady, ok, tak jo. Tak jedem tudma. Jedem tudma, už máme zajet do toho shopu nejspíš. Jak daleko to máme? 0,3 míle, tak to není zase tak daleko, to je dobrý. To je v pohodě. Jdem tam. Jsme tady. Simon's Car Dealer Shop, OK. Tady dealujem ty auta, tak mám jít asi za ním. This racist insulted me. Hey, what's up, bro? What you calling a nigga? No, I'm not calling nobody a nigga. Wait, what the fuck? I mean, N-word. That's not cool, man. I don't say that. You fucking right, and you better keep it right, because this man right here, he's an international businessman, a multiculturalist. That I could not have said better myself. But seriously, maybe he's not a racist. But I don't think that he is man enough for a car like this. Wait a second. This guy right here, him? Get him a hybrid. That's a real man's car. I think you are right, Lamar. You get a tax rebate. I understand. Money is an issue, eh? Money isn't an issue. This is the best part. Watch this when he reel him in. He gonna get all his full money. Watch this. Look, man, I gotta go. Hey, Simeon, I'm out. I'll holler at you, homie. It's the best part, man. So, Jimmy. OK, tak je taky menší rozhovor, ukradli jsme auta a tohle je Franklinovo auto, ještě musíme počkat na Lamara. Tak teďka asi musíme odvíct domů nebo něco. Nebo dobrou káru máme. Ne, že ne. She more like obsessed with sex, nigga. No, mad for the penis. That's exactly how I like my women. Ty vole, dobrý. To je zpátka hra doprava. Spíš bude ale asi k nám domů. Man, shit, it's good to be home. Tak, vyparkujeme to do garáže. Takový krásný auto. V takové garáži. Man, fuck you. I'll see you at work. Oh, nigga, don't hate me because I'm beautiful, nigga. Maybe you got rid of that old yee-yee ass haircut you got. You some bitches on your dick. Oh, better yet, maybe Tanisha will call your dog ass if she ever stop fucking with that brain surgeon, the lawyer she fucking with, nigga. What? Okay. Tak jo. Jsme u Franklina doma. Y'all telling me? Oh, he here. We living on top of each other, and it ain't right. Shoo! Get on out of here! Okay, baby. I see you at the thing. You hear? I was on the phone, boy. Don't be listening! Goddamn freeloader. Nemáme jí prej poslouchat, že byla na telefonu. Tak jo, a jsme v naší post, u naší postele, prostě to je náš pokoj. Borec se jde asi vyspat, nebo nejde, ok. Košily, ty někdy nosíš košily? Jo, to máš pod tou svojí tou asi. OK. Tak ty máš na sobě dokonce. Franklin prostě na frajera, košilka. Tak jo, to by asi bylo Mission Past Franklin and Lamar. To je úplně první mise, kterou jsme udělali, víceméně plus tím začátkem. OK, už mi skončilo nahrávání na kameře, protože to bylo dost dlouhý. Jinak, pro dnešek to teda už bude nejspíš úplně všechno, splnili jsme tu první misi, která tady byla v pustým příběhem, mě to mega baví, pokud vás to baví taky, tak tam určitě hoďte like, napište mi klidně do komentářů, pokud byste chtěli sérii tady z toho GTAčko a celkově pokračovat v tom story módu a jít s tím Franklinem dál a dál, kde se samozřejmě potom budou prolínat ještě ty další postavy, je to paráda, mě to fakt baví.
A je to jenom na vás, jestli s tom chcete pokračovat. Potom bych samozřejmě chtěl streamovat, ale to budu streamovat online, kde budeme prostě hrát závody s kamarádama nebo dělat nějaký mise v onlineu. Tento story mod bych chtěl rád nechat na YouTubeku na klasický díly, takže mi dejte vědět, jak byste to chtěli. Tak jo, pro dnešní video to je na všechno. Jestli se vám ještě jedno video líbilo, tak tam hoďte ten like a pokud jste na kanále nový, tak budu moc rád, když tam hodíte i ten odběr a zaklikněte si ten zvoneček dole. Pro dnešní GTA 5 to teda bude úplně vše a my se uvidíme příště. Mějte se hezky a čau čau. You will.